V hlavách svěřenců Adriana Guly ale přeci jen mohla být vzpomínka na podzimní zájemný duel, který Karviná na západě Čech překvapivě vyhrála 1-0 gólem Michala Papadopoulose. Ten s kapitánskou páskou nechyběl ani v tomto utkání. Obrana domácích hned v úvodu čelila vážným atakům soupeře. Po pár sekundách hry si mezi obránce naběhl Pavel Šulc, jehož pokus stačil pokrýt Jiří Cjupa. Míč do nebezpečného prostoru posílal Šimon Falta. Ten doputoval až k Lukáši Kalvafovi, kterému se podařilo karvinského brankáře překonat. Na čáře ale odvracel Martin Šindelář. Z úvodního tlaku hosté nic nevytěžili. Gólová akce bílých z 13. minuty pak musela Západočechy dokonale zaskočit. Po přihrávce Čmelíka se mezi dvěma stopery prosadil Michal Papadopoulos. Slezany navíc chvíli poté významně podržel Jiří Cjupa. Po střele Pavla Šulce stál na dobrém místě. Dorážku Milana Havla dokázal vyrazit na břevno. A to nebylo vše, co se naučil tento karvinský odchovanec v místních tréninkových areálech. Dokázal si totiž poradit i s nebezpečnou hlavičkou Zdeňka Ondráška. Domácí se na dostřel dostávali sporadicky, o to nebezpečnější ovšem byli. Kristy Čose si povodil Milana Havla a zamířil i s přispěním golmana Staňka do tyče. Adrian Gula poslal do druhého poločasu na hřiště Ondřeje Mihálika a Žána Davida Bogela a byl to právě urostlý útočník, který ve 52. minutě srovnal. Velký podíl na jeho gólu měl přihrávající Pavel Šulc. Na hranici vápna poté zahrál lehce rukou Adriel Balua a sudí Hocek tak pozval do hry VAR, a to na dost dlouhou dobu. Ostatně v závěru musel nastavit netradičních 9 minut. V každém případě se penalta nekopala. Velkou příležitost měl po přihrávce mladého talentovaného záložníka Pavla Šulce další čerstvý hráč na hřišti Ondřej Mihálik. Ve 100% příležitosti ale zamířil pouze do břevna. Plzeň po 6 zápasech ztratila, v Karviné jen remizovala 1-1. Nauč se rovně stát.
se bát, nauč se rovně stát.